První ligový gol Tomáše Zlatohlávka posunul ke 3 bodům Pardubice. Pardubice vyhráli v důležitém zápase v Českých Budějovicích, takzvaném zápase o 6 bodů. A Pardubice nedali za celý říjen gól ze hry. V těch předchozích 3 zápasech 3x vedli gólem z penalty a 3x ty zápasy skončily 1-1. Tak teď už ne, teď už to vedení dotáhli. Takže vidíš třeba, Horste, Pardubice, že z těch ohrožených týmů jsou na tom třeba nejlíp? No teď mám dojem, že Rozlína. Ne, doma Zlín. Doma Zlín. Takže další zápas vlastně o 6 bodů. Mm. Ale je pravda, že ty branky, co dostali ke konci zápasu, že to může mrzet. Ale myslím si, že mají tým na to, aby byli v pohodě. Jo, hlavně Radek Kováč podle mě tu vlnu má čím dál lepší. Tak jako... Po zápasech, jakože, jo. Je to jeden z těch hezčích trenérů. Jako... No. A ty už jsi tady mluvil, že se ti strašně líbí David Beckham. Ne, strašně úplně. Teď mluvíš o Kováčovi. No. Tak ty lidi to mají... Nechceš nějaký prohlášení tady udělat? Nebo? Ne, je to hezký. Je hezký, že ty hezcí lidi jsou i úspěšní, že jo, tady mají to na světě lehčí, jo, tady ty Brad Pitt a pozor, vy taky dobře. Ano. Jo, tak... Brad Pitt to má opravdu no, dobrý, no, to je pravda, jako, to je pravda. David je taky sympatiák jako herec, jo, tak no, proto hraje jako hezký role, jo. No. To tak je. Tobě to taky sluší. Tobě to taky sluší. Že já bych Kovýho... Je tady nesluvil. Někdo mezi námi, ale, komu to nesluší? Ale je zajímavý, tak Sigi jednoznačně, že jo? Ale je zajímavý, že všechny chválí a za rohem. Ty vole. Každý ale, počkej, ale 3x1-1, já myslím, že Švanci něco k tomu chtěl říct, ne? Co? No nějakou glosu, 3x1-1 divný, ne? Ne. Gol ze hry nebyl. Ne. Celý jako, jen. Já to prostě tomu fandím, že ten Kovy je takhle sympatiák. On inspiruje ty lidi. Jak, ať se chodí slušně oblíkat, ať o sebe dbajou, lidi, je to jako hezký, že jo? Tak jako mně to přijde jako normální věc. A ten Beckham je, ty vole, te, jako kdo to neviděl, tak si to puste, to je fakt hezký. Jako blbý je to, když se na to díváš s manželkou. To je jako nepříjemný. No. Že ona se hned zamiluje. No a je, jo, to vlastně blbý, jako hned pak třeba něčemu se věnovat, ale jo, je to, jo. A kdo nechce? Ta Davide, přidej, ona řekne, jo. Nemyslí vás, jo? Ne, já. Přikryjeme Beckham a přikrývkou. Ne, jenom říkám, že mě to, já to Kovýho vůbec neodsuzuji, mi se to líbí. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.